Alena Bolerábová, historička umění z Národní galerie v Praze. Odborně se věnuje středoevropským kresbám 16. a 17. století. V oceněném projektu sepsala katalog kreslířského díla Václava Holara. Cílem projektu bylo sestavit soupisový katalog všech známých a dostupných kreseb Václava Holara, které bylo nutné prozkoumat, znalecky posoudit, dokumentovat a publikovat je v chronologické řadě. Václav Holar se narodil v Praze v roce 1607 a ve svých 20 letech odešel z vlasti. Jeho grafické dílo, čítající kolem 3000 listů, je stále oceňováno a pyšní se jim mnohé světové sbírky umění. První myšlenku na zpracování jeho kompletního díla měla Alena Bolerábová v roce 2007 při práci na výstavě, kterou Národní galerie uspořádala ke 400. výročí jeho narození. Na tom projektu výstavním jsem zjistila, že Holarovo grafické dílo bylo už několikrát velmi dobře zpracováno, ale kreslířské dílo vlastně bylo zpracováno pouze jednou, a to v roce 1938, a od té doby nebyl žádný ucelený soupis, který by byl seřazen chronologicky a vědecky zpracován. Takže jsem se rozhodla, že bych se o to měla pokusit. Národní galerie sice uchovává kvalitní sbírku Holarových kreseb, ale naprostá většina jich je v zahraničí. Alena Bolerábová tak musela prozkoumat řadu veřejných i soukromých sbírek v Evropě a v Severní Americe. To bádání nad starou kresbou je založené na znalectví, a to bez toho osobního kontaktu s tím dílem prostě nelze dělat. Takže musela jsem projet všechny sbírky, kde jsou Holarovy kresby uloženy. Ale potom jsem sama také musela zkusit, jestli ještě nejsou další kresby, které zatím Holarovi připsány nebyly, a to se mi skutečně podařilo řadu z nich objevit. Tato krásná kresba byla několikrát publikována jako jeho dílo, nikdo o tom nepochyboval, včetně mě. Holar byl ve svém kreslířském projevu velice důsledný a jeho charakteristický rukopis je velmi detailní, když to v této kresbě, a máme ji v Národní galerii celkem 5, je to celá kolekce, je znát, že je tam jistá náznakovost, je tam jiná práce se světlem, ačkoliv námět té kresby je typický pro Holara. Když si člověk připustí tyto pochybnosti, samozřejmě nestačí to k tomu, aby takto kresbu publikoval, ale musíme hledat dále. Takže v tu chvíli přichází na řadu znalectví například podložky, což je papír. Zde je fragment průsvitky filigránu, který jednak u Holara bývá velmi zřídka, ale hlavně typ toho filigránu je pozdějšího data. A to, co vidíme na tomto papíře, mohlo vzniknout až v 18. století. To znamená, bohužel, tato kresba, ač je velmi pěkná a vypadá jako dílo Václava Holara, nemůže být jeho dílem, ale je to dílo někoho, kdo ho napodoboval. Podobným způsobem Alena Bolerábová nalezla 53 kreseb, které Václavu Holarovi naopak připsala. Výsledkem její práce je tak souvislý chronologický přehled všech Holarových kreseb. Mnohdy jsem měla možnost vidět právě prvotní náčrty, potom třeba rozpracovaný stav, a potom jsem mohla k ním přeřadit hotová umělecká díla, prostě propracované kresby. Zde vidíme dva příklady jeho rozpracovaných kreseb, kde opět hledal nejlepší způsob, jak to místo zobrazit. Je to pohled na vézel a tady vidíme potom krásnou kresbu, jednou z jeho nejlepších, která vznikla na základě těch předběžných skic. Na katalogu musela Alena Bolerábová spolupracovat s archiváři a důležitý byl i překlad do angličtiny. Velkým úspěchem je i článek zveřejněný v časopise Master Drawings, který je absolutně nejprestižnějším světovým periodikem v oblasti znalectví kresby. Já sama jsem zjistila, že Václav Holar pravděpodobně navazoval i na jiné umělce,
než které já jsem předtím pokládala za ty hlavní. A nyní na základě právě tohoto uceleného přehledu můžu pokračovat v bádání, kde ještě byly inspirace pro jeho další dílo.